prostě dolary Plzně jako je na jedné straně neskutečně hustej, tyjo. Ale hej, prostě print screen, OK. Mám tě doláry, seš můj, polapil jsem tvou duši. Do obrázku. Zdarec lidi, jsme tady ve skvělé atmosféře, vítám všechny online, samozřejmě zdravím vás i v záznamu na YouTube, protože, dámy a pánové, epický trénink s doláry, Plzňako, kudlanka, OK. Díky za sabíčka, neskutečně cením. Ale doláry Plzňako und his kudlanka, more. Já když mám doma dva hady, dvě krajty královský, takže žali se nepočítají, OK? Když mám doma dvě krajty královský, počítá se mu nějaký hadí styl, ne, dobře, sedem na to, jedeme dál. Hej, jak to dokázali natáhnout na 21 minut epický trénink s dolary Plzňákem, tyjo. Já to chci vidět. Everybody was kung fu fighting. Those kids were fast as lightning. Hej, co to? To je hustý, to je... Hej, já to musím poslat mimo bývalýmu trenérovi, že se má co učit. In fact, it was a little depriving. But they fought me. Hej, kdyby tam byl živej tygr, kdyby tam byl opravdický tygr, tak z doláry ho už je jedno hubka, tyjo, ať dělá, co dělá. Hej, jestli se na něho dostane řada, on dostane bití jak žito, tyjo. Jako staj talky to má nakoukaný, jako je to dobrý, ale ty vole. Jako hele, kdyby byly osmdesátky, tak ten borec může instantně do Hollywoodu. První s Gypsy kudlanka, more. Já jsem to nemyslel nějak špatně. Jo, já jsem to nemyslel nějak špatně. Vůbec. Jo, teď bylo to vytrhávání těch jater. Bloček, haj, játra, haj, slezina, haj, ledvina, haj, srdce. Braško, má to vychytaný, je to stájo. Hej, prostě ta hudba, kdo si tady píše, že hudba je strašně vychytaná, hudba je boží, ale mám takový pocit, že ji zpívá Eric Cartman ze South Parku, jo? Mě by zajímalo, jak brutální copyright strike za tohle to dostanu na YouTube. Fakt by mě to zajímalo. Ještě, že zatím nemám monetizovaný kanál. Že ještě nemám dostatek odběratelů, takže pro vás dobrý důvod kouknout na můj kanál Godwin Life Mix. Zavináč Godwin Mix jenom a dát tam follow a odběr a lajček a tak dále. Znáte to. Video takhle, že ne? To nedám! To nedám! To prostě nemám šanci dát na 7 minut, ty vole. Já jsem čekal, že tam bude opravdu něco z jeho tréninku, ale je silně evidentní, že doláry Plzně jako nemá potřebu trénovat. Ještě jediné, co mě u Plzňáka chybí, je ta holá palice. A tady, ty tečky těch míchů. Ty bílý, víš ne. Body was kung fu.
Počkej, to je fakt prostě celý video takhle, jo? Ne. Jako dobrý, hele, Dolary je dobrý, takový jako komediant, je to sranda, je to úlet, ale jo, jako v době VHS, jak by tohle toto bylo jako prostě top notch a byli by se z toho všichni hotoví, hej, dívej, ty vole, Roma Kung Fu, jistá, jak to umí, tyjo, ty Shaolin Hadra, tyjo, hej, on je určitě Jackieho kámoš. No, ale 80 už si jako nejsou. Ale dobrý, je to showman, já nevím. Hele, je to showmanství, nebo to už hraničí s nějakou psychickou poruchou, tyjo? Kdyby tam nešlo na ten fight, kdy riskuje, že mu Carlos přerazí nos nebo něco podobného, tak bych řekl, já nevím, tyjo. Záleží na tom, jestli tomu věří, no, to je právě ono, jako. Záleží na tom, jestli tomu on sám věří, ale já si myslím, že on si vybudoval nějakou personu. A já už jsem nad tím přemýšlel několikrát, jestli tam náhodou nebude takový ten twist, že tadyhle Dolary Plzně, jako je někde juniorský mistr boxu, někde úplně, víš, někde nějaká liga. A on udělal strašný twist, strašný, jako, to bude úplně mindfuck twist, kdy otočí a z toho vtipného kudlanky, který si leje Prime na palici, kámo, bude boxer, který neskutečně natuní Bendovi bradu. To by byl takovej plot twist, že to bys nepochopil. Ale OK. Já neříkám, že to je nepravděpodobný. Mně se furt totiž tohleto honí v hlavě. Já jsem si říkal, když by někde někdo udělal právě takovýhle výdrb v rámci toho kleše, že by ze sebe dělal totálního šaška nějakou dobu na sockách, na sociálních sítích, jo? A prostě, hej, já jsem tady kung fu kudlanka nábožná a druhý styl kudlanka pobožná a třetí styl kudlanka bezbožná, tak by to celý bylo hrozně zajímavý a byla by to hrozná hlína. Jo, a potom prostě plesk a přijdeš fakt s nějakým brutálním stylem a toho soupeře tam rozbřinkáš úplně totálně na hadry. Jo? To by bylo hodně dobrý, protože hele, upřímně, v tu chvilku, kdy ze sebe děláš klauna, tak aj ty sáskovky prostě na tebe vypíšou špatný kurz, ale on nedává storíčka, jak trénuje, on nedává nic a tadyhle, tyjo, jo, prostě nic neumí, dělá ze sebe klauna. Kurz 8. Simonos. A tak tam je to jako celkem evidentní. Jo. Simonos předvede prostě nic. Jo. Simonos dostane 1-2 do nosánku a složí se tam, rozbrečí se a odklepe to. Ale rozumíš, sáskovky by na tebe vypsali velmi špatný kurz a všecko. A ty prostě známým řekneš, tak si sakte na mě. A kdybys měl třeba, já nevím, kurz 8. Jo, jako kurz 8, really. Tak každý, kdo na tebe vsadí stovku, dostane 8 stovek. Hej, brácho. A proč to tam potom přijít vyhrát? To jde ve smyčce? Hej, ale chápeš to? Zase na druhé straně, jako dobrý, Dolary Plzně, jako je sice tak trošku šašek, ale to je 20 minut tady tohodle pozování a já nevím, jestli to jde, nebo nejde ve smyčce. Jo, jde to ve smyčce. Já už jsem chtěl říct, že jako na to, že je to clown, tak dobrý, že si udělal prostě 21 minut dlouhý video, který jako frčí, tyjo. Ale ono to jde v nějaké smyčce. Jo, tady je to. To je boží, to chci do náhledovky. To je prostě Dolary Plzně, jako je na jedné straně neskutečně hustej, tyjo. Ale hej, prostě print screen, OK. Mám tě, Dolary, seš můj, polapil jsem tvou duši. Do obrázku.
Ne, jako tváří se u toho hrozně vážně, abych se nevydržel nesmát třeba, jo. Kdyby tam aspoň doval nějaký itong a přerazil aspoň jednu cihličku itongu. Třeba. Hej, že tu písničku zpívá Cartman ze South Parku? Že jo? Hej, ale jaký to má... Ale okej, okay. Čete, sorry, já tam prostě musím dropnout like, vám sdílím tenhle ten odkaz a my se rozloučíme s YouTubem, já jsem čekal, že to bude asi trošičku něco jiného. Nejsem zklamaný, nejsem ani překvapený, spíš mě trošičku štve, že to je ve smyčce, protože kdyby dolary Plzně jako tady z těch svých filmových kopírek dokázal vytáhnout 21 minut různých pohybů, tak to by byl šílený úlet. To by byl hodně velký úlet, ale není, no, žádný surprise, motherfucker se nekoná. Trošku škoda, ale jsem na ten zápas jsem fakt hodně zvědavý. Jsou tam úplně jiný zápasy v Clashi, na který se obrovsky těším. V sobotu pojedeme samozřejmě live stream z Clash of the Stars a potom na Discordu budeme mít komentovaný PPVčko, OK? Takže se určitě přijďte podívat, přijďte online. Ty víc, co koukáte na YouTube, i víc, co se týkám na Twitchi. Ale jsou tam fakt jiný souboj, na který se těším. Huhu asi dostane strašně do škopku. Simonos dostane asi strašně do škopku. Carlos. Tam jediný, kdo překvapí, je Maďar. A pak jsou tam Ickovi fandím. To je absolutně jako jasný. A pak jsou tam ještě nějaké další zápasy z holek. Jednoznačně fandím té, co se nám dosila z vapingu a měla ručičky jako dinosaur. OK, sat nady. Ale to je jenom proto, že mě je PlayStation Princess fakt jako nesympatická. A co se týká té druhé dvojce holek, tak tam jednoznačně fandím Miše. Jo, Michála. Prostě... Drží mi palce úplně neskutečně. A vzhledem k tomu, jakým způsobem trénovala, myslím, že Verča se jmenuje, když jsem se díval na záběry se žralokem, tak... jako nope. To nebylo dobrý. No a takže necháme se celkově překvapit. Já nesázím, vám taky doporučuji nesázet, protože přece jenom sázky nejsou proto, abyste vyhráli. Sázky jsou proto, aby vyhráli sázkaři, OK? Aby na tom vydělali. Mějte se krásně, odebrat, lajkovat, sdílet, přijít za náma live na Twitch, pokecat si a to je všechno. Když tak čeknout mi kofí, kdyby se vám chtělo. Mějte se krásně, čau. Kudlan kamore, is. Vlastně ne, to je můj ball python style. Is.